dobrý večer na letošním plese města Kolína. My jsme teprve na začátku. Všem nám přeji hezkou, dobrou náladu. Plesy jsou od toho, aby se lidé setkávali, aby zapomněli na to, co je rozděluje a našli maximum toho, co je spojuje. A já doufám, že k tomu právě bude sloužit ten ples, který svým způsobem bývá i vrcholem té plesové sezóny, reprezentační ples města Kolína. Myslím, že atmosféra je dobrá a krásný kapely tady hrajou. Hezký.